synchro, dopředu, výborně, to je ono, základní postoj, velký pice, teď. Pája Brože, Erik Thor, Jirka Jester, Pavel Puchala, David Plechta. Děkuji, povolit. Hrudní skoku, dali povolnou stranu. Teď. Rýchlo. Vydržte chlapy ještě. Děkuji. Široký sval zádový. A opět tam krásně tento rýchlo. Teď. Na libovolnou stranu. Děkuji. A závěrečná póza. Ticho, stehna. Ale teď vás budu trápit. Pojďme na to. Kdo patří na betu? Děkuji. A závěrečná show pro diváky. Závěrečná free pózy. Teď je to všechno v tom rozhodčí.